Že bych vzal židli. Ohrožuji. Říká vám to hezky, ty vole, ale... Tak to je hodně utek. Mohlo být reklama na Ježka? Ne, nebo na T-Mobile. Reklama na Ježka. Ty jsi Ježka, a židli nerozložíš. Ale ne, jasně. Jak to lehásko je to? Takhle. Ty vole. Ale dívej. Tak co Miško vidět. Děláš. Velhá. Dobře. Co? Co za to vlastně? Nic. Matěj, oni se...